Čau za lidi, zdravím vás u nového videa. A potřeboval bych pomoct s něčím. Mám tu zbraň AK, teda M4A1 a potřebuji pomoct. Bazerka je nabitá naplno. Zásobník, kuličky v tom jsou, ale když zmáčknu spoušť, tenhle zvuk to neudělá, nevystřelí to. Když do toho dám prostě zásobník, čekejte. Zásobník do toho dává. Nevystřelí to. Teď vám to stopnu a ukážu vám motor zevnitř. Tak a když jsme vevnitř v samé kráse tohoto motoru, tak tady máme dva kabely. Červený a černý, tady ten druhý kabel. A když zmáčknu spoušť, ty vole, tak to udělá tohleto. Tak to z toho trošku zakouří. Teď už to nekouří. Ale předtím to teda... Já teda vůbec nevím, v čem je problém. Když se na to kouknete, tak... To vidíte v tom jiskří, ale... Když na to položím tu, což je tamhle dole... No tak já odpojím ty dva kable. Vidíte, teď vyndám ty dva kabely. Jeden. A druhý. Vyndám motor. Tak, tady je ten motor, tady je ten, který se dává takhle sem nahoru na tady to. Tady na to se dává tady ta podložka. Tak a tady to je takové vnitř, tam je to krásně promazený, ale je úplně novej. Můžete vidět. Já jsem přemýšlel, jestli ještě nejsou prohozený kabely, ale což je kravina. To podle mě ne. No já nevím prostě, čím to může být. Jako... Teď to ještě stopnu a ukážu vám ještě něco. Tak, kabely jsou zase zpátky nahozený na svém místě. Čekáte, jsem trošku přiblížil. Tady jak vidíte takovou červenou tečku, tady toho, tam vidíte takovou červenou tečku, tam vidíte. A na druhé straně takovou černou. Tak a teď, když to zapnu, tak tady to se točí. To se asi točit má s tou pružinou, ale točí se i tady to. A to by teda mělo být tím pánem tam vevnitř, ale tam to asi nějak moc nesedí na toto, takže tam to musí být asi nějak vypadlý, já nevím, jako co tam blbě, jestli to je nebo něco vevnitř, protože když to tam dám, tak mi to prostě, jak jste slyšeli, cvaká, což já nechápu proč. Tak vám to stopnu. Tak je to vevnitř. Tak a je to. Ale jak jste viděli tu pružinku a tamto, takový to kolečko, tak to se, do prdele, to se musí dosadit dovnitř, že jo, jakože úplně dolů, ten motor musí takhle dolů úplně, což já ho tam takhle dotlačím. Že takhle, když tam dotlačíte ten motor úplně dolů, tak to zase začne cvakat, jak to cvakalo předtím. Tak. Už jsem dostal nějakou ránu od toho. Ne, tak to ne, tak to tam asi nedotlačím. No prostě, teď jsem ty kabely naschvál prohodil a je to úplně to stejný, takže já ty kabely radši dám zpátky úplně stejně, jak byly a zase se ozvu chvíli. Tak kabely jsou na svém místě. Tak a teď to takhle dotlačím úplně dolů. Kurva, jsem se lek do prdele. No tady ten zvuk to dělal úplně na poprví. To teda zašrobu a ozvu se. Jo, ještě se zapomněl říct, ten plíšek, který je tady ho můžete vidět, ten plíšek se musí dát takhle sem na... Do prdele, on propad zase dolů. Tamhle, vidíte, on mi tam takhle teďka propad, což já ho musím zase vyndat, no super, no já se ozvu, až to budu mít spravený celý zase zpátky. No, tak je to zpátky, teď jsem to utáhnul, zmáčknu to a nedělá to žádný zvuk. Už vyndám baterku, jsem tam možná, tak počkejte.